se tady na Master of Rock a je tady sbírka na Pomozte ožralovi, je to sbírka pro kuře. Pane Kubina, vy tady nemáte na pivo, povídejte. Já nemám na pivo, prosím, přispějte mi aspoň nějakým... Aspoň kapkou piva. Aspoň kapkou. Každá koruna dobrá, na každé pivo. 20 korun stojí jedno pivo. Tady nejlevnější pivo za 20 korun. Kdo přispěje, to bude úplně nejlepší. Dobrý babičko. Dívejte. Já si můžu dát 2 deci. 4 koruny. Já si můžu dát 2 deci. To je veselé kuřátko. Dívejte, jak jsem veselý. Na to máte 4 koruny. Potřebuji se napít trošku toho Radegastu tady toho. Ale potřebuju to v normální formě, ne? Jenom pouze svět. Jste do mikrofonu. Víte, mu to dělá dobře. Pomohlo to, že je Víte, jak jsem byčo veselý. Sbírka Pomozte kuřeti. Pomozte kuřeti. A vidíte další klipy.